Tak, dobré ráno, dámy a pánové. Dovolte, abych vás přivítal na poslední části přednáškového cyklu, který jsme napísali k letošnímu tématu Šrákovy sobotky. Těší mě, jsme se na to sešli v tak hojném počtu, dneska to menším sice, ale to vůbec nevadí. A dokonce jsme se sešli dřív, než úplně akademická čtvrthodina, takže velká úkola pro vás. Dneska, kromě přednášky, bych vás ještě chtěl pozvat na debatu dramaturga Českého rozhlasu Vltava, který bude debatovat o rozhlasu jako médiu s Evou Šulcovou, kterou vám za chvilku představím, dále s Alešem Rzákem a dalšími hosty o právě budoucnosti tohoto média ve 4 hodiny, ale pozor, nikoli tady spořitelně, jak byly naše besedy, ale bude se to celé odehrávat na zahradě Šránkova domu. Dál bych chtěl upozornit na to, že předsálí si můžete zakoupit některé regionální publikace ve vztahu k Sobotecku a Aničuka vyčišťovala moc zvláště doporučuje vaší pozornosti tuto krásnou vlastivědu Sobotecka okolí, která samozřejmě je nádherně obrazově zpracována. Je to výborný materiál pro děcka, aby se o svém regionu dozvěděli něco víc, než jenom to, kde se pořádá nějaký rokový koncert. A zároveň je důležité pro ně, nebo pro vás, kdybyste dokázali potom inspirovat třeba podobnou snahu a tím pádem podobnou publikaci v vašem regionu. Protože náš festival sice ano, je to festival celonárodní, ale je úzce zpětý s regionem a to je pro nás strašně důležité. Tak je to vám děkuji, pokud se tak podíváte. A nyní bych rád představil vaši přednášející. Je to paní doktorka Eva Šulcová. Paní doktorka vystudovala dramaturgii a scenaristiku na Divadelní fakultě Janáčkovy akademie muzických umění v Brně, germanistiku na Filozofické fakultě a také scénické psaní na Univerzitě umění v Berlíně. Doktorskou práci obhájila na JAMU pod vedením Antonína Přidala a spolupracuje s rozhlasem, překládá z němčiny a samozřejmě na JAMU také učí. Její poslední publikace Sníh s rozhlasem byla, a možná ještě je, k rozebrání, to jsou to autorské výtisky, ještě právě u Pančovky Vytišťové na jejím pultíku. Pančovko, zbylo ještě něco? Zbylo ještě něco. Takže máte ještě šanci. Děkuji moc. Takže potom, že se nemusíme, já si to nemusím to povrdu, tak děkuju. Takže tak, půjdete tady jenom nechám kolovat, jestli dovolíte tu jednu a jednu potom. Jo, pane, děkuji. A můžete se prosím podívat. Tak, to je k paní doktorce a teďka k jejímu tématu. Ona se bude zabývat dneska původní českou rozhlasovou hrou a ukáže vám na vybraných ukázkách, jak to celé funguje a samozřejmě se zamyslí nad tím, kam směřuje rozhlasová hra dnes. Paní doktorko, hodně štěstí. Děkuji. Moc děkuji. Dobrý den. Dříve bych vám chtěla moc poděkovat za pozvání sem na Šrákovu sobotku. Moc si toho vážím, že tady máme ten čas, abychom se mohli zabývat původní českou rozhlasovou hrou, což odzmínil pan doktor téma, kterému se věnuji ve své teoretické, pedagogické i vůči činnosti. V přednášce se budeme zabývat třemi hlavní okruhy. Nejprve si poslechneme 7 ukázek, z nich každá bude mít přibližně 3 minuty, některé budou ještě trošku kratší. A na nich si hned na úvod ukážeme, co všechno je, anebo co může být rozhlasová hra. Říká se, nebo i pan profesor Antonín Přidal, zakladatel a dlouholetý vedoucí našeho oboru na JAMU, rozhlasová televizní dramaturgie a scenaristiky, nám říkal, že rozhlasová hra musí posluchače zaujmout do 3 minut, jinak je ještě větší riziko než třeba televizní pořadu, že přeladí jinam, že jde internet, jestli poslechne něco jiného.
Dneska to se samozřejmě stalo valovaný v době, kdy poslech rozhlasového proudového vysílání byl jedinou možností, jak se poslechnout, nebo hlavní možností, jak se poslechnout rozhlasovou hru. Dnes v době samozřejmě podcastů, internetu a tak dále, už je to jinak, ale tím spíš je jednodušší hru po několika prvních minutách prostě vypnout a udělat něco jiného. Takže pustíme si začátky. Poté přejdeme k několika důležitým bodům z historie české rozhlasové hry, kde můžeme mluvit o třech významných obdobích, kdy se československé a české rozhlasové hře dařilo lépe než jindy. A je to tak po těch 30 letech. 30. léta, 60. léta, 90. léta. A pak se můžeme ptát, po 30 letech od 90. let 20. století máme 20. léta 21. století, tedy naši současnost. A můžeme se ptát, jestli přichází další, nebo jestli již nastala další významná a na rozhlasovou bohatá doba. Takže se budeme bavit o cyklu českého rozhlasu Hry a dokumenty nové generace. Jehož cílem bylo, již skončil, představovat nové autory a nová pojetí rozhlasové hry. A úplně na závěr si něco řekneme i k fenoménu podcast, tedy tomu úplně nejnovějšímu a v tuto chvíli určitě nejvýznamnějšímu trendu v oblasti rozhlasové dramatické, nebo můžeme říct audiotvorby, protože rozhlasová hra už dávno není vázána pouze na rozhlas, na instituci rozhlasu. Nejprve tedy, teď tedy přijde těch 7x první 3 minuty, 7 začátků, s tím, že nejdřív si vždycky tu ukázku pustíme. Zaposlouchejte se do toho, přemýšlejte, jestli byste i po uplynutí 3 minut poslouchali dál nebo ne. A potom se podíváme, co to je za inscenaci a něco si tím ještě řekneme. Takže první ukázka. Toto rozhlasové dílo si klade za cíl žádným zvukem obsaženým v tomto rozhlasovém díle nevyvolat v posluchači obrazovou představu. Thank you.
slovo není slovo, slovo je zvuk. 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 Takže to byla ukázka ze hry Jiřího Adámka Hra na uši, kterou jste slyšeli v režii autora z roku 2018. Je to instalace, která získala v tom roce hlavní cenu na festivalu Pri Bohemia Radio. A je to hra, u které možná při zaznění prvních tónů přemýšlíme, jestli to tak má být, jestli to není chyba, ale myslím si, že tím spíš nás to může udržet u poslechu a čekáme, co bude dál, jestli teda něco bude, nebo jestli něco začne a co se bude dít. Je to jeden z častých, samozřejmě přístupů pro rozhlasové hře, kdy autor hraným způsobem, experimentálním způsobem zkouší, co to médium dovede, jakým způsobem se právě pracovat se slovy, zvuky a tak dále. Jiřího Adámka patrně znáte jako divadelního tvůrce. On, jak vidíte v rozpisu postav, sopran, alt, tenor, bas, tak on se právě píše scénáře, ve kterých, které mají často formu hudební partitury, i pro Český rozhlas, pro cyklus minutových her, napsal hry s celkovým názvem pro sérii krátkých minutových her Manželské minutky, z nichž jedna Nedorozumění má skutečně partituru jako jazzová skladba. Přesně je tam rozepsané, v jaké výšce, ale spíš být ne třeba přímo tón, ale v jaké výšce mají ty různé, různá slova, té manželské hádky v tu chvíli zaznít a v jaké rychlosti, v jakém tempu. A skutečně to vypadá jako hudební partitura. Je to samozřejmě z častých přístupů taky spojení rozhlasové hry a hudby, vliv hudební stavby, hudební kompozice na kompozici rozhlasové hry. A existují skutečně rozhlasové hry, u nich můžeme mluvit o tom, že jsou strukturovány, vystaveny jako hudební kompozice. Existuje třeba původně tedy divadelní hra Jeana Verdiho, Symfonická rozmluva, která byla v Českém rozhlase inscenována v překladu Pavla Trpílka, což je zase skutečně rozhovor hudebních nástrojů, ale přepsaný do slov. Takže to byla první ukázka, teď druhá. Otevřete. Já vím, že tam se vyvětší plynu a erekci. No proto. To bych vám taky nedoporučoval, abyste se pokusili nebo otevřili. Ačkoliv jsou dneska lidi, kteří vás nechají klouct třeba hodinu, mají díl, sedějí si v kuchyni a nedutají a myslejí si, že chudáka výběrčího oblafnou, jenomže to se, pane Drahá, ještě nikomu na světě nepovedlo. Dobrý výběrčí a hlavní zpráva zaměstnává jenom dobrý výběrčí, teda dobrý výběrčí vás najde v obýváku, ve špajzu, ve sklepě, na půdě, na zemi, na nebi, živý nebo mrtvý, jinak by to k saku nebyl žádný výběrčí, že jo? Jeden zákazník, co byl vdovec, myslel, že nebude muset zaplatit, když si pustí plyn a stečí hlavu do trouby, ale hlavní zpráva nařídila jedinicomu, aby prodali jeho metodu anatomickému ústavu a scény si odrazila poplatky a jistě správní pokutou za zneužití. Dobrý, co?
Nebo zase jedna, ta si koupila více cvíče. A oni se vám, oni... Jo, tam... No v pořádku teda, v pořádku. A to chtěl bych říct jako člověk, ale když oficiálně, tak oficiálně. Vy se jmenujete. No na vás, prosím vás. No na vás, jo? Rýne. To je možné, Rýne. Julíner, já? Jože? No tak rychle, pane lídere, se to zase postupat výdeky. Kdyby nám to každý takhle zdržoval, to by se nám hlavní zpráva pěkně poděkovala. Vaše žena? Krista, pane, já vím, že Lindero. Totiž Lindero, pane. Mari, jo? No toto trvá, to nám to trvá, paní Leitnerová. A tohle, co tam spí? Tak. Poznali jste jistě Rudolfa Rušinského, jednoho z nejvýznamnějších, nejen rozhlasových samozřejmě herců. Inscenace Výběrčí, hra Milana Udeho z roku 1966. O hrách z 60. let budeme mluvit ještě několikrát, protože je to skutečně období, které můžeme označit jako zlatý věk české rozhlasové hry, československé rozhlasové hry. Hra Výběrčí je monodrama, monolog, ale můžeme taky označit jako jednostranný dialog, tedy dialog s mlčícím partnerem. S partnerem, o jehož přítomnosti se dozvídáme, nebo již tušíme, jenom z reakcí toho jediného mluvčího, tedy Výběrčího, Rudolfa Rušinského. Předpokládám, že to někteří znáte. Je to skutečně jednak tedy vynikající mistrovský herecký výkon a i ten text je studie, řekněme, zla, stělesněného tedy v postavě toho úředníka. Můžeme mluvit i o tom podle některých lidí, kteří to interpretovali, odborníků, je to stělesnění vlastně ďábla, ale můžeme to vnímat i jako stělesnění byrokracie totalitní. Výběrčí přichází do bytu, chová se, jak jste slyšeli už z těch prvních vět, arrogantně a postupně ta situace z té původně, řekněme, realistické, která by se za jistých okolností v jisté době patrně tak mohla odehrát, se dostává až do, řekněme, zcela absurdních rovin, kdy se Výběrčí skutečně v rodině, které přichází vybírat poplatky, ubytuje, přivlastní si přítomnou manželku, zavraždí jeho manžela a tak dále. Hra, můžeme o tom mluvit, že je to modelová hra, jak je typické pro tvorbu Milana Urdeho z 60. let, pro níž je charakteristická taky kruhová kompozice, to znamená hra končí v místě, kde začala, na konci se z Výběrčího stává skutečně již člen domácnosti, ozve se zvonek a přichází nový Výběrčí, tentokrát ženský hlas, žena, vybírat poplatky za plyn a elektřinu. Třetí ukázka. Prosím vás, máte 20 minut? Prosím, 20 minut. Jana Kaplanová. No, a co? Artistur. Dobrý, co potřebujete? Kdybyste mi mohl vyplnit, tady máme dotazník.
Ohledně čeho? Týká se to cestování. Tak, já jsem byl naposled na dovolené minulý rok, takže asi... Výborně, tak pojďte se mnou. No, tak jestli mě moc dlouho nezdržíte, tak se vám budu, ale... Když budete rychlí, tak to bude 10-15 minut. Jste hrd? Tady se můžete posadit. Děkuju. Dáte si něco k pití? Chcete minerálku, pivo, kávu? Kapučino, jestli máte, prosím vás. Bohužel to nemám. Tak mi dejte to kafe a udělejte mi to takové slabší a bez cukru, prosím. Kafe. Víte co? Říkal jste, že máte po práci? No, ano. Tady máte pivo. Já asi budu ještě dneska řídit, ale... Taky ne, Alko. Tak to můžu, to si dám, děkuju, v tomhle pak nehodí. Chutná výborně. Tak, kdybyste mi mohl říct vaše jméno? Já jsem myslel, že to bude anonymní. No, může být. Rudolf Forint. Forint a H? Ne, Forint. Tak vy jste mi říkal, že jste byl naposledy na dovolené minulý rok. Ano. Kde to bylo? Řecko. A jel jste z cestovní kanceláří, anebo jste jel autem? Máte rodinu? Mám rodinu, ano, a jel jsem teda s manželkou. A jeli jsme, použili jsme teda cestovní kancelář. Tři minuty. Ukázka z instalace Rádia IVA. Život nedoceníš a neměl byste 20 minut normální příběh ze života. Je to instalace z roku 2008, která si vysílala v cyklu Hry a dokumenty nové generace, který jsem už zmínila, který byl určen právě pro přinášení nových autorů, nových témat, nových formálních postupů. Rádio IVO je vám patrně známé jako uskupení, v němž účinkují Johana Švarcová, Petr Marek a Marian Mušík, kteří o sobě přímo říkají, že jejich vystoupení jsou snaha přenést rozhlasovou hru na divadelní jeviště bez úpravy. To znamená, pokud někdo z vás má možnost být na jejich představení, tak skutečně oni sedí vedle sebe na jevišti s notebooky, pouští různé zvuky a reagují. Je to improvizace, jsou to improvizované rozhlasové hry a až do roku 2008 si Radio IVO skutečně vystačilo bez rozhlasu. Bez vysílání svých vlastně rozhlasových her, ale určených pro divadlo, bez jejich vysílání v rozhlase. A právě až se začátkem cyklu Hry a dokumenty nové generace je dramaturg Marek Hroščák pozval do rozhlasového studia, kde oni tak, jak jsou zvyklí, tedy improvizovali na základě tedy různých zvuků a momentálních nápadů, hudby, kterou, jak jste slyšeli, ta hudba svým patosem a jisté závažnosti nekoresponduje s rozhovorem o tom, kam pojede na dovolenou osloveným, ale tímto způsobem prostě oni pracují a mluví o tom, že to bylo poprvé při té spolupráci s rozhlasem v roce 2008, kdy výsledný tvar poté opravili střihem a skutečně tedy se k té nahrávce vrátili, editovali a vytvořili tedy svou první asi hodinovou, necelá hodina rozhlasovou inscenaci, která skutečně ale byla něčím úplně jiným, než na co byli posluchači do té doby zvyklí. A byla tak úspěšná nejen mezi posluchači, ale i mezi kritiky a odborníky, že tedy byla oceněna hlavní cenu na festivalu Pri Bohemia. A Rádio IVO poté s rozhlasem spolupracovali dál, měli dokonce vlastní pořád na Rádio Wave, s názvem Rádio IVO na Rádio Wave několik let,
Stále se tam ty inscenace dají dohledat a konkrétně Johana Švarcová, která se zabývá především filmem po absolutoriu filmové režie na FAMU, tak i ta sama dál psala, vytvářela, režírovala rozhlasové hry. A i ve svých filmech, z nich třeba teď v poslední době dokument The Sun is Innocent, Zvuk je bez viny, tak už z toho názvu je zřejmé, že pro ně ten zvuk stále velmi důležitý a i ona o tom explicitně mluví, že ta práce se zvukem ji velmi výrazně posunula i právě v ohledu té filmové režie, že přemýšlet skutečně zvlášť o zvuku a obrazu a o tom, co každá ta stopa může sdělit a jak můžou komunikovat spolu, pro ní je velmi, velmi přínosné. Další ukázka. Může nechat zavřít do chatky, kde potom přebývá
domluvenou dobu v naprosté dně a bez podnětů a může sledovat vlastní vnitro, mělo by to být léčivé, co se týče digitálního detoxu a tak dále. Je to komedie. Na druhou stranu samozřejmě otázka po tom, co to je ta terapie tmou, k čemu to je dobré nechat se takhle zavřít do tmy a nakolik to může mít nějaký skutečně léčivý efekt a nakolik to může naopak tu psychiku pošramotit, tyto otázky ta hra klade taky. Je to poslední hra označená jako hra z cyklu hry a dokumenty nové generace, vysílaná v roce 2017, kdy ten cyklus již se nevysílal pravidelně, ale tuto hru k němu ještě přiřadili, protože taky to byl debut těch autorek, tehdy absolventek, českých absolventek FAMU, scenaristiky. A ten text vzešel z autorské soutěže Českého rozhlasu, které byly vyhlášeny v poslední době tři, nejprve v roce 2013, 90. výročí Českého rozhlasu, pak 2016 a 19. A toto byla jedna z těch her, které se dostaly do užšího výběru a pak byly inscenovány. Ukázka za Ludvíka a Štěmanceho bylo to na váš účet.
účet. Opět jeden ze schopností československé rozhlasové hry 60. let a možná jedna z nejvýznamnějších českých rozhlasových her vůbec. Slyšeli jste Karla Hegera, který tam podává úžasný výkon jako úředník Jaroslav Pokštefl, kterému se na den jeho 40. narozenin dovolá teta Anna Jaroslava Adamová, aby mu řekla, že zemřel pan Kohoutek, což v něm vzbudí vzpomínky, které se tam zprostředkovávají tak, že mu zavolá jeho 17-leté já, panu Pokštefovi zavolá 17-letý Járínek, tedy jeho mladší alter ego, mu zavolá a začne mu připomínat, zpřítomňovat situace z doby právě před těmi 23 lety, v době, kdy byl Pokštefl ještě ten gymnazista Járínek. Základem té rozhlasové hry byla Aškenazova povídka, anekdota Vajíčko o gymnazistovi Járinkovi, který si našel náhodně v telefonním seznamu pana Kohoutka a každý pátek mu telefonoval, aby se ho zeptal, jestli už musel být šťastný s Vajíčko. Pak přišla válka a gymnazist odvedli do koncentračního tábora a když se vrátil, tak jediné číslo, které si pamatoval, bylo to číslo na pana Kohoutka a pan Kohoutek, když se předtím na něj zlobil, že ho pořád obtěžuje takovým hodným vtipem, tak se ještě s tím rozplakal, když mu Járínek zavolal po těch letech po válce. S pomocí dramaturgyně Jaroslavy Strejčkové se až Aškenazovu podařilo tady ten vlastně uzavřený poměrně možná jednoduchý nápad zpracovat do podobě jednoho prstevnaté rozhlasové hry, která je dneška velmi působivá. A mistrovským způsobem tam autor pracuje s jedním z nejtypičtějších postupů rozhlasové hry, a to je telefonní hra, což je způsob, který se pro rozhlas přirozeně výborně hodí. Je to něco jako pro literaturu, román, dopisech. Prostě rozhovor přes telefonní dráty s absencí zvuku může rozhlasové médium výborně využít a taky využívá v celé historii československého rozhlasu až do dnes, kdy třeba podcastová série Zkouškový, která má ještě dvě řady a je dostupná na webu Českého rozhlasu, kterou tvoří mladí tvůrci, tak taky je vlastně postavená na tom, že si postaví telefonní. Byť samozřejmě z mobilní telefonu a už do toho nevstupuje ústředna, která taky v mnoha těch hrách má významnou a často dramatickou roli. Jiří Horčička Ludvík Aškenazy tady taky pracuje s tématem, které bylo v 60. letech také velmi, velmi časté, a to je oslava hlasu, lidského hlasu. V té hře jsou básnické pasáže, kde pan Pokštefl prosí svého 17-letého volajícího Járinka, aby mu řekl něco o hlasech a následně něco, co bychom mohli nazvat básní proze, kde Járinek popisuje, jaké hlasy člověk má, Járinek vlastně zní a je to prostě takový krátký poetický monolog, který se tam opakuje. Pracuje s pamětí telefonních drátů. Říká, že všechny ty telefonní hovory jsou v těch drátech schované a všechny si je můžeme vyvolat, a proto mu může Pokštefl prosit, aby mu připomněli, jak se telefonovali s Haničkou, mladou židovkou, jeho tehdejší láskou, což si připomíná rád. Méně rád už si připomíná hovory, které třeba tehdy ani neslyšel, ze kterých pochopí, co všechno jeho rodině špatného za druhé světové války způsobila teta Anna, jak ublížila jeho mamince a další věci. Je to taky komorní psychologické drama, což je taky častý rozhlasový žánr.
právě proto, že se dlouho mělo za to, že pro rozhlas se nejlépe hodí niterná dramata, která zkoumají osobní pocity, konflikty hrdinů. Tady toto je vlastně taky rodinné nebo osobní drama na pozadí té druhé světové války, těch velkých dílů. A na hru Bylo to na váš účet svým způsobem navazují tvůrci opravdu do dnes. Takže ukázka z Koule v roce 2011 v režii Aleše Bezáka, kterého na sobotu patrně potkává, tady můžeme potkávat také. Slyšeli jste, že jste to poznali, Pavlu Tomicovou v roli Mileny. Ta hra je, kromě toho, že je skutečně velmi zábavná komedie, tak je pozorovaná i tím, že se jí podařilo to, co se rozhlasovým hrám nedaří vždy, nebo ne zase tak často, a to je to, že vstoupila do veřejného povědomí, veřejného diskurzu i mimo okruh posluchačů rozhlasových her. Příběh Koulařky Mileny je totiž velmi jednoznačně inspirován příběhem Heleny Fibingerové, byť to autor popíral, tak Helena Fibingerová se ozvala, poskytla rozhovor například Bárkoře Tachecí a dalším médiím a bránila se a chtěla se soudit, že prostě jí tam tím portrétem, jaký Drábek vykreslil, bylo ublíženo. Drábek potom řekl, že chtěl vykreslit ženu, která podle něj stělesňuje typickou českou povahu, že je na jednu stranu taková, jak on přímo řekl, to je citace, v podstatě budanská, ale na druhou stranu srdečná. Jak pak pokračuje ten dialog s tím moderátorem, tak se ukáže, že je to skutečně žena, dobrá psycholožka, která pozná, že má i on psychické problémy a přímo v tom rozhlasovém vysílání mu v podstatě udělá psychoterapii několika hodně zvolenými otázkami. A je to ale hlavně one man show Pavly Tomicové, která byla. A to je taky zajímavé, že nejčastěji je úspěšná divadelní hra, která se potom adaptuje pro rozhlas. A v tomto případě to byla tak úspěšná rozhlasová hra, že i potom autor David Drábek inscenoval divadlo, ještě prodlouženou verzi. To byla poslední ukázka z české, tedy myslím z těch prvních sedmi, když pocháme ty začátky, tak to byla poslední ukázka z českých a československých rozhlasových her. Teď bude ještě jedna, která se tady k tomu tématu původní česká rozhlasová hra sice úplně nevztahuje, protože není ten původní text není českého autora, ale pokud tedy se tady bavíme o spektru toho, jak může rozhlasová hra vypadat, tak jsem si říkala, že by byla škoda ukázku z ní opomenout. Takže poslední ukázka z těch prvních sedmi. K ní tam máte i scénář, můžete ho při poslechu té ukázky, která je kratší než 3 minuty, nebudu vás tím, nebudu to poslouchat celé 3 minuty, ale můžete sledovat, jak tedy tvůrci, interpret dodržuje scénář. Těšiš si štěstí. Štěstí.
A
kvalitní spisovatel, prozaik, ale právě i rozhlasový dramaturg a scénarista. Pro něj byl rozhlas velmi, velmi zásadní médium. Kromě hry Kristoval Kolón napsal i další taky většinou životopisné, všichni třeba Debirova, a vydal knihu s názvem Rozhlasové umění, která vyšla v roce 1940 v Praze, kde radí, kde napsal 10 rad rozhlasovým autorům, z nichž mnoho jednak rozpovuje s těmi ukázkami, které jsme tak poslouchali, a jednak určitě většina z nich je platná i dodnes. Rozhlasový námět, volorozhlasový námět, ta jednička, může to znít banálně, na druhou stranu, a může to vést až k, řekněme, takovým klišem, jako je třeba to, z čeho si možná trošku dělají legraci nebo to parodují autorky Aldra Jirošová, Kristýna Májová ve hře Terapie tmou, že třeba rozhlasová hra se má odehrávat v prostředí, kde je tma, protože aby tedy posluchač a postavy byly na stejné úrovni, že nemůžou nic vidět. To už samozřejmě mezi tím víme, že to tak není, že naopak zvuky, ruchy, hlas může právě stimulovat fantazii posluchače a jemu se může třeba před očima až odehrávat jeho vlastní barevný film, podobně jako třeba při posledku nebo četě prozy. Ale i tak samozřejmě je dobré na to myslet a může to být až tak čistě rozhlasový námět, jako jsme slyšeli v té první ukázce Hra na uši, kde si přímo autor hraje s tím, že toto slovo nemá vkuzovat vůbec žádný vizuální představu, až by ta sedmá ukázka Ernst Jandl a jeho taky hra složená z čistých abstraktních zvuků. Těžiště rozhlasového umění na lidské vnitro, to jsem taky zmínila. Dneska v souvislosti třeba z toho vybylo to na váš účet, že rozhlas slučí komorní psychologická dramata a dlouho, zejména v 60. letech, se mělo za to, že to je to nejlepší a nejdůležitější a nejpůsobivější pro rozhlasovou hru. Ale zase můžeme mluvit taky o tom, že rozhlas se naopak se dají výborně inscenovat historická dramata, sci-fi, horory, právě náměty, které by ve vizuálním médiu vyžadovaly velký rozpočet a výpravu a technologie vizuální a tak dále, zatímco v rozhlase to můžeme spálit vlastně velmi, velmi působivě a přitom s minimem finančních a takových prostředků. Další ještě, už potom další věci nemá, asi nutné dále komentovat, jenom tak tedy, že ty myšlenky Františka Košíka jsou dnes platné. A nejvýznamnější tedy ta jeho hra je Kristova Kolor, která měla v roce 1934 premiéru v režii Josefa Bezdíčka. Vysílala se živě dvakrát v tom roce a byl to opravdu veliký úspěch. Reprezentovala Československo na mezinárodním festivalu a inscenovala se potom ještě několikrát. První zvukový záznam je v roce 1948, opět v režii Josefa Bezdíčka. A je to tedy hra, která nastolila taky jistý proud rozhlasových her, který zase do dneška z něj autoři čerpají, a to jsou životopisné hry, což nebo hry, které těží z životopisů významných osobností, což souvisí i s tím, že na začátku rozhlasového vysílání se zdůrazňovala hlavně informační funkce rozhlasu, to znamená převažovaly přednášky rozhlasové a tak dále. A proto vlastně životopisné rozhlasové hry v sobě, aspoň v této době, obsahovaly i tu vzdělávací soušku, informace ze života Kristova Kolóna, ale a samozřejmě, ale to se v tuto proměňovalo a jistě i do koule, z níž jsme slyšeli ukázku, bychom mohli z nějakého úhlu pohledu zařadit k hrám, které těží z životopisů slavných osobností, ale nic nemůže být vzdálenějšího.
košíkovou prostovou Kolonovi, ale ta hra byla inovativní hlavně formálně, protože právě to taky odborníci a posluchači oceňovali, že ta hra byla zvukově velmi pestrá, autor pracoval s různými žánry, zazní tam Japovy reportáže, fiktivní reportáže z té doby, voice bandy, natáčelo se v exteriéru, aby, nebo tedy vysílalo se v tom roce 34 i z exteriéru. Josef Bezdíček někde řekl, že ta funkce jeho jako rozhlasového režiséra byla spíš jako prostě nějakého technického organizátora, který musel s vysílačkou prostě dávat pokyny, kdo se má připravit a co má zaznít. My si z té hry pustíme jenom několik vteřin, ale hlavně si pustíme ten úvod autora, kde František Kožík mluví o svých inspiračních zdrojích a o tom, tedy co ta hra pro něj znamená. Je to tedy, pak bude kousíček začátek z inscenace z roku 1948, což je tedy první nahrávka, věnovaná ta inscenace, proto prosím, omluvte sníženou kvalitu zvukovou. Inscenoval to tedy režisér Josef Bezdíček, který inscenoval i tu první verzi v roce 1934. Napsala jsem vám tady celé obsazení, abyste viděli, jaký to byl tedy velká skupina lidí, kterou musel Josef Bezdíček při tom živém vysílání řídit, ale aspoň jsem tedy zvýraznila ty hlavní, nejznámější herce a hlavní postavy, aby byly lépe vidět. A teď tedy ta ukázka, která začíná tedy vzpomínkami Františka Kožíka. Kristova koloň je pro mě velkou vzpomínkou a svědectvím asi nejšťastnější doby mého literárního života. Přišel jsem k rozhlasu počátkem 30. let, kdy byl opravdu panenskou půdou. Bylo třeba mít nápady, čekalo se na mě, mohli jsme je uskutečnit a ověřovat si jejich účinnost. Dostali jsme se do ovzduší, které bylo prosáknuté kouzlem. Rozhlasu. Já si vzpomínám, že poprvé vůbec jsem slyšel rozhlasové vysílání na vysoké střeše jednoho brněnského domu na aparát, to byla taková veliká skříň a tam od někud přišla hudba. Pochopili jsme, že každý posluchač si pod vlivem vysílané hry z materiálu své paměti a svého vědomí i podvědomí vytváří vlastní příběh. Sám jsem to zkoušel v různých menších formách, zkoumal jsem, jak působí spojení slova a hudby a slova a zvuků, jak může být to slovo přesvědčivé, pravdivé i jak může klamat. A zkoušeli to i mnozí jiní, Vítězslav Nezval, František Kubka a další autoři. Žil jsem v té době s rodiči, kteří prožívali mé rozhlasové zanícení se mnou. Maminka četla náhodou Jensenovu knihu o plavbě Kryštofa Kolumba a napadlo jí a řekla mi, nebyl by to námět na rozhlasovou hru? Chtěl jsem se toho. Byl to moc dobrý nápad. Rozhlas totiž dokáže víc než film, protože může navodit jakékoliv exotické prostředí, třeba minulost a třeba něco úplně neskutečného, tak také oceán a plavbu lodí po něm. Zkusil jsem napsat hru o objeviteli i jeho tragédii a snažil jsem se využít k tomu všech známých rozhlasových form. Od normální dramatické scény po reportáž, od songu, který může zhrnout celé ovzduší, po zborovou recitaci po melodii. Hra se ovšem vysílala přímo a poprvé to bylo v létě roku 1934. Tehdy nebyla žádná nahrávací technika, plavčík volal země ze střechy rozhlasové budovy na noční Brno. Hra dostala cenu vyšla tiskem, vysílaný pak v převíce evropských her i ve Francii a v Belgii. A já mám velkou radost, když si dodnes
někteří starší posluchači na ní vzpomenou. Ale ani na vteřinu jsem nepovažoval Kristova korona za nějaký osobní úspěch. Nýbrž vždycky za úspěch brněnské stanice a spolupráce toho týmu, který tam zavedení ředitele Antonína Slavíka prováděl první experimenty. Byl to úspěch dramaturgie Dalibora Chalupy, který mi vlastně rozhlas přivedl, režiséra Josefa Hezdíčka, který vnášel do naší práce řád, i představitele hlavní role Josefa Skřivana a všech ostatních spolupracovníků. Myslím, že dělat v životě to, co má člověk rád, a mít kolem sebe lidí, které pojí jeden společný krásný cíl, to je to nejlepší, co můžeme zažít. Proto se rád vracím, aspoň ve vzpomínkách, o těch 50 let nazpět a řekl bych, že jsem při tom vzpomínání opravdu o půl století mladší. Všechny v režii Jiřího Horčičky, a to Bylo to na váš účet, pak Linka důvěry Miloslava Svrdíka a Neodvratný skon maratonského běžce od Jiřího Vilímka. To je hra, na jejíž historii už se právě podepsaly ty ohnuté doby roku 1969, kdy premiéra se uskutečnila v prosinci roku 1968. Ještě ta hra dostala cenu Prix Italia a potom čekala v Trezoru až na opravdu premiéru v roce 1990. Co se týče té hry Linka důvěry, tak to je 13 zastavení na tedy Lince důvěry, kde lékařka Jana Mančická odpovídá volajícím těch 13 krátkých telefonických situací, opět je to telefonní hra, je odlišný délkou, rytmem i atmosférou. Volají tam lidé, kteří mají skutečně vážné životní problémy a přemýšlí o tom, že se sáhnou na život, ale zároveň tam volají ti pálci, kteří se jenom nutí a zkouší, co to udělá, když tam zavolají a řeknou nějaký nesmysl a tak dále. V hlavní roli tedy Dana Medřická a ještě je velmi významnou roli tam má Olga Šenfurová, která je tam taky na fotografii a která
účinkuje až v poslední scéně, kde tedy rámec té hry je jedna směna té lékařky Marie, či jedna noc. A nad ránem té lékařce byla právě paní Veliková, Oda Šenfudová. A je to, vlastně to uzavírá s tím, že zatímco ta lékařka celou noc řeší různých lidí a o ty její se vlastně nikdo nezajímá, tak ta paní Velichová je jediná, která vycítí, že i ta lékařka sama má nějaké problémy a zeptá se jí na to a baví se s ní o tom. Takže je to pro mě ten metřické nejvíc prokreslenější dramatická postava. Já bych vám ráda z té inscenace pustila minutu, protože to je začátek, který je pro inscenace Jiřího Horčičky charakteristický. A to je počáteční, tedy minuta, nebo prostě krátký úsek, taková koláž zvuku a hudby, kde se exponuje zvukové prostředí, zvuky a vlastní téma, které potom se v té hře dál rozvíjí. Vrátím se prosím. Učíme se stále to dělá. Zní tam zpěv Evy Bělarové a právě tak, jak tady navozuje na začátku jakoby takovou atmosféru právě vysvícího velkého města, kde se ozývá nějaké jenom vzdálené hučení v městských sále, kde se vlastně ta zvuková kolář zopakuje a už v jejím závěru slyšíme do přicházející ráno, přijíždějící mlékařské vozy a ten ruch toho probouzejícího si města. A ještě tedy z těch 60. let bych ráda zmínila hru Všechny moje hlasy od Antonína Přidala, což byla první hra v české rozhlasové hře, která jakoby tu vizuální dimenzi přímo vylučovala. Námětem je příběh muže, kterého zvládne Jan Příska, který je podnájemníkem v bytě, kde přes zeď toho svého pokoje poslouchá gramofonové desky, které se pouští tedy ten majitel toho bytu. Desky s jazykovým kurzem ve gramofonových deskách, je to 10 gramofonových desek němčiny a francouzštiny, mluví se tam tedy česko-německy a francouzsky. A ten hlavní hrdina František se zamiluje do jedné z mluvčí toho jazykového kurzu a začne snít o tom, fantazírovat o tom, že by mohl jít za ním tam, kde ona je, na celnici, na poštu, na pláž. Dala se tady fotku jedné z nejznámějších hereckých dvojic té doby, Jan Tříska s Marií Tomášovou, které samozřejmě známe z mnoha dalších hlavních divadelních inscenací. A tady ta Marie Tomášová nehraje tedy tu francouzsku, do které se František při postatu gramofonových desek zamiluje, ale hraje jeho skutečnou dívku Naďu, se kterou si ale ten František nerozumí a právě proto uniká do světa těch gramofonových desek. Pustíme si jenom kousiček pro představu.
jezdíme tam s manželkou velmi rád. Bývají to nádherné prázdniny. Jespera, kamaněc, jespera, kompanu. Doufám, že moje letař tam bude spokojený. Ano, to jistě těžší. Přijedeš tam na rozličku? Jasně. Přijedu, jakmile to bude možné. Takže přítelkyně se povede za tím postará. Velmi rád. Manžel vás bude čekat na nádraží. Napište přesně, ten vlakem přijede. Žaně. Nerušte, pane. Boha, jsem Žaně. Nezdám vás, pane. Jmenuji se František. François. Jste jistě krásná. La merveille. La snare discourge mon plan. Nezdržujte nás. Žaně, chci tam jít s pánem. Neznám vás, Františku. Bydlím za zdí. Za zdí, před kterou se otáčí váš hlas. Jste podáním člověka, který vás večer co večer podá jeho. Pouští si desky. Týrá váš hlas. Učí se francouzsky. Je odporný. Je starý. Žaně. Proč mě posloucháte? Ležím za zdí a znám vaše lekce na spaně. Tak se v Kursku dáno v Hamburgu jediné hlasy v pátém poschodí. Vy, dva Němci a ten váš kurský společník. Nemluvte tak o panu Zacharovi. Nemluvíte mě, má dáha. Neznám vás, pane. Opravdu. Já byste nechtěl neznat. Posloucháte mě stejně dlouho jako mu přítelů. Znáte mě z obchodu s ulice, z muzea, z celnice. Vzpomínáte si přece na pátou lety s tím kazem, mluví tam celníka, únavy, chyněn a tekvary. A na pláži věc je o své vysvětě udělat zvíček. Neschrátí na žádný nejsem v jedesce, ani na té debáty, kde se žád vše mluví. Prostě mě nemáte rád, protože se jich mluvíš příliš často do provázy. A myslíš, že vám nejsou o nic milější než uličtí přátelé? Teď se bez ní víc sám. Lekce 9. Zase tady ta hra, vidíte, vznik v 1967. Ernst Young ty svoje experimentální hry psal taky na konci 60. let. Byla doba, která po právě době, kdy se zdůrazňovala síla slova a krásného básnického jazyka, tak spíš hlavně v německé okresovém, že začala směřovat k tomu, že právě pokusit se složit rozhlasové hry spíše ze zvuků a pracovat i s tím slovem, spíše co vždycká melodie, zvukomalivnosti, než jeho přímé, tedy té přímého významu. Takže ta hra Všechny moje hlasy si se zpracovává příběh, který můžeme vysledovat, ale už vlastně se vzdaluje od, zcela od nějaké reálné situace. Jezdí.
V 90. letech po těch 30 letech a zejména tedy po 20 letech normalizace, kdy mnoho her natočených na konci 60. let buď to mělo premiéru, ale potom muselo mít opravdu premiéru až v 90. letech, anebo se vůbec nevysílali a vysílali se poprvé právě až potom v roce 1989, tak jedna z nejvýznamnějších z té doby ze začátku 90. let je Velká vteřina Danieli Fischerové, kterou stručně řeknu, že je to velmi krátký tvar, má to asi 17 minut, ale v souvislosti s názvem, který zní Velká vteřina, můžeme taky říct, že je to sice maličkost, ale která má ale velkou působivost. A hlavně tam tedy vyniká herecký Marian Labuda, který hraje amerického Žida Leofelda, který tedy po letech telefonuje paní Kubánkové, aby poděkoval za to, že mu domněle kdysi zachránila život, což se ukáže v průběhu toho rozhovoru jako milné, všechno je to úplně jinak. A právě Marian Labuda taky v souvislosti s tou hrou mluvil o tom, jak pro něj bylo těžké jazykově a hlasově stvárnit toho muže, který mluví česky, ale špatně, žije v Americe, ale snaží se mluvit česky. To znamená, jak tady toto jeho jazykové specifikum podat, aby to bylo zřejmé, ale zároveň, aby to pro něj nebylo nějak jakoby snižující, nebo aby to nepůsobilo nechtěně komicky. A právě mluví o tom, že se zaměřil na měkké slabiky, jako dívka, dítě, a právě se snažil to měkké, to změkčení vyslovit tak jako by trošku zvláštně. Na to myslím už není čas, ale určitě někdy bude to české věci se možná si toho poslechnout. No a v závěr tedy se můžeme zamyslet nad tím, jak je to tedy v současnosti s rozhlasovou hrou. Cyklus hry a dokumenty nové generace umožnil buď přivedl k rozhlasu, anebo naopak umožnil tedy odvysílat hry autorů tehdy buď skutečně mladých začínajících, jako Tereza Semovalová, anebo autorů zavedených v oblasti prózy, divadla, ale umožnil jim tedy, aby měli svůj rozhlasový debut. Jako třeba Petr Kolečko, Kateřina Vyčinková. A další ten cyklus se vysílal v roku 2015, potom k němu byly přičleněny ještě další dvě hry mladých autorů, ale v současnosti tedy pravidelný nějaký vysílací čas, nějaké okno pro rozhlasové hry začínajících autorů vyčleněno nyní. Takže pandemie největší prostor mají v tuto chvíli nejprogresivnější tedy žánr audiodramatu je podcast, které tvoří tedy podcasty i Český rozhlas a je možné si je na webu rozhlasu vyhledat. Nejúspěšnější zatím je podcastový thriller Neklid od Kláry Masákové. A nejnovější je teď reakce, která je dostupná na webu Můj rozhlas.cz od začátku června. A zpracovávají ty podcasty právě i aktuální témata, která zajímají mladou generaci. V podcastu Neklid je to vztah do mladých lidí, kde celou dobu máme pocit, že dívka to nemá v hlavě v pořádku a postupně čím dál víc chápeme, že to je manipulace ze strany toho jejího partnera, čili příklad gaslightingu. A ten nejnovější podcast Reakce zase zpracovává uplatňování toxických principů moci a tak dále na vysokých školách. Takže to je asi současnosti. Jestli máte nějaké dotazy, tak budu ráda a jinak vám děkuji za pozornost.
další dotazy, pokud máte nějaké. Já jsem se chtěl zeptat, jestli ty ukázky, které jste nám pouštěli, bylo to opravdu hodně a báječný, jestli to někde v archivu je možný si pustit ten, některé ty věci. Některé ano, existuje můj rozhlas CZ, tedy prostě web Českého rozhlasu, kde se dají po určitou omezenou dobu poslechnout inscenace, které se zrovna vysílaly v rozhlase, to znamená po dobu třeba následujícího týdne, dvou týdny podle toho, podcasty jsou tam trvalé a pak ještě... Historické. Ty historické, to už je horší, ale lze je zakoupit na e-shopu Radiotéka, který vydává Český rozhlas, a že ty nejvýznamnější inscenace všechny jsou vlastně z těch historických. Tam bylo to na váš účet, Linka důvěry, všechny moje hlasy, i ten Vysoval kolon, to všechno vlastně byly ty nahrávky, které vydal Český rozhlas na CD, anebo jsou k dispozici ke stažení v tomto příznání. Jedné, až mě to zprosím. Prosím. Mě tam zaujalo to na Kožíkově desateru, kde tam vždycky říká rozhlas, posunká každý sám, když je divadelníka, biograf, tam se počítá s tím, že ty reakce publika se tak jako nesou na zájem, když to rozhlasem jsme vždycky nějaký místnosti. Tady jsem poprvé zažil v životě, že poslouchám rozhlasovou hru, jo, s desítkami jiných, a je to zajímavý, je to jedinečný zážitek. Chystali se takové nějaké projekty, že by se někde scházelo víc lidí a třeba archivní věci se poslouchaly? To probíhá průběžně, ne nějak pravidelně dlouhodobě, ale myslím, že když to člověk sleduje, tak každou chvíli, možnost i tady na Šrankově Sobotce, pokud vím, byl několik osobových pořadů, pořád celá Černá voda, myslím, že Fenigová, takže ano, pokud to člověk sleduje, tak se to děje v rámci různých akcí, teda festivalů, prostě je možné, ale konkrétně třeba ty podcasty jsou určitě nejpůsobivější a myslím, že i jsou s tím jako natáčení, že se předpokládá, že si člověk bude poslouchat sám, na sluchátka, kde v tichu bude hodně nic učit a rozstylovat. Jaký další dotaz, prosím? U tomu tak není, tak bych krát zhrnul celý ten týdenní přednáškový cyklus, velmi rychle jenom. Pondělí nás pan doktor Skářico seznámil s tím, co vlastně umíme, co si můžeme vyčíst. Úterý potom paní profesorka Hofmanová přinesla spoustu materiálu o tom, jak funguje mluvená řeč, stylizovaná mluvená řeč v současné české literatuře. Ve středu se paní profesorka Palková věnovala jevištní řeči. Včera jsme měli možnost se podívat na vztah dramaturgického záměru a dramatizace a dnešní přednášku paní doktorky Šulcové tento cyklus ukončujeme. Jsem moc rád, kolik materiálu jste přinesla, co všechno jste o něm byla schopna říct, a v neposlední řadě vám děkuji za to, že jste po včerejší procházce jako jinými hlasy se nás vrátila zase do hůra spisovné češtiny.